Hejtman, super. A teď už zcela vážně, seriózně chci velmi poděkovat lidem, kteří přišli volit v těchto volbách, jak do krajů, tak do Senátu. Především tam, kde to fakt bylo složité v těchto posledních dnech vůbec ty volby zorganizovat a přijít tam. Viděl jsem včera na Knovsku, že to se prostě nedělá úplně jednoduše volby v takové situaci životní. Takže za to velké poděkování všem, kteří to organizovali, a díky za ty, kteří přišli. Děkuji také za ty, kteří přišli a dali hlas kandidátům lidovců, kandidátům, kteří kandidovali na společný kandidát, ať už tady v Jihomoravském kraji za Spolu, ale i v jiných krajích v různých typech koalic. Vážím si toho, protože vlastně jsme někde ve dvou třetinách naší koaliční vlády v dobách, která není jednoduchá. A vím, že ne všechny kroky jsou úplně populárně a jednoduše hajitelné, takže o to víc velké poděkování lidem, kteří opravdu se umí na ty věci dělat kriticky, ale zároveň vidí, jaká je možná realita, co se dá dělat, co se dělat nedá. A také děkuju lidem, kteří uměli vyhodnotit, co opravdu kraj řeší, o čem jsou krajské volby a naopak o čem krajské volby nejsou. Když jsem to podívám z pohledu nás jako lidovců, tak my jsme na tom velmi dobře tady v Jihomoravském kraji, tady už to všechno myslím, že podstatně zaznělo. Když se podívá napříč celou Českou republikou, tak my v zásadě plus minus zůstáváme na podobných hodnotách jako před 4 roky. Teď to dopočítáváme, budeme někde kolem, myslím, že 49 mandátů, pak tam máme nějaké mandáty, které byly třeba na kandidátkách, kdy naši lidi třeba kandidovali v Ústeckém kraji na kandidátce ODS a podobně, takže to ještě přesně dopočítáme. Někde jsme malinko ztratili, na Jižní Moravě výrazně posílili. Mám velkou radost ze dvou krajů, a to je kraj Plzeňský, kde máme návrat zpátky do krajského zastupitelstva. Máme tam 3 krajské zastupitele. Máme také nově i získaný mandát na krajské úrovni v Libereckém kraji, kde jsme ho dlouhé, dlouhé roky neměli. Mrzí mě ztrátu, kterou jsme utrpěli v Jižní Čechách a v Karlovarském kraji. Jinak si myslím, že teď bude opravdu v příští hodinách rozhodovat ten další důležitý krok. Já vždycky říkám, krajské volby nekončí sečtení volebních výsledků. Tím to všechno začíná, bude se jednat o tom, kde se podaří sestavit koalice, ve kterých bychom my mohli být a mohli fungovat a dělat dobrou práci, lidoveckou politiku pro občany. Víme, že v některých krajích je to velmi těsné, to sestavování, v některých krajích už je podle mě v zásadě opravdu jasně rozhodnuto. Pravděpodobně tam asi bude také i to, že budeme někde do opozice. No a pokud jde o senátní volby, říkal jsem to tady před chvílí, my jsme v tom období teď situace, kdy lidovci obhajují jenom 2 senátní obvody, je to vlastně ten nejmenší počet v tom 6letém cyklu. V tento okamžik Jiří Čunek byl zvolen v prvním kole, Jiřímu Čunkovi gratuluji na Vsetínsko, to se dalo v zásadě očekávat. A teď vlastně máme před sebou 2 kandidáty, kteří postupují do druhého kola, Davida Šimka na Svitavsku a Patrika Kunčara na Uhersko-Brodsku, takže věřím, že i tito 2 dokážou v tom druhém kole uspět. Ještě jednou chci poděkovat všem, kteří přišli k volbám, a zároveň ale chci také apelovat na to, že za týden je to druhé kolo senátní voleb, tam bývá ta volební účast daleko nižší, ale to druhé kolo prostě je důležité, bez toho ten senátní mandát není, a je důležité, aby v Senátu byli rozumní lidé, kteří opravdu mají hodnoty, žijí hodnoty, ctí a respektují právní stát a opravdu budou plnit tu roli té správné demokratické a dobré pojistky horní komory. Tolik asi komentář za mě. Já děkuji a ještě požádám o pár slov de facto staronového hejtmana, si dovolím říct, Jihomoravského kraje, Jana Grolicha. Dobrý den, já se samozřejmě také připojím k díkům, nejenom za to, jakou jsme dostali teďka podporu od voličů, a moc za to děkujeme, opravdu si z toho strašně vážíme, protože nikdo takovou podporu nečekal, ani v těch nejhezčích snech jsme nečekali takhle skvělý výsledek. Díky moc za to, díky také kolegům, jak z ODS, tak z Topky, protože to bylo naprosto skvělá spolupráce, opravdu jsme fungovali jako jeden tým bez jakýchkoliv vnitřních problémů, a to si myslím, že se na tom výsledku odrazilo, a moc si toho vážím. A samozřejmě jsme připraveni pokračovat dál v té práci, kterou jsme na kraji dělali. Počítáme s tím, že to bude ve spolupráci se starosty, s kterými doufáme, že se v blízké době domluvíme. A když jsme na Jižní Moravě, tak samozřejmě musím říct, že mě mrzí, že na Břeclavsku do Senátu do druhého kola nepostoupil Rostěk Ošťál, že naše Maruška Jílková nepostoupila v Brně do druhého kola, ale od této chvíle se mým kandidátem do Senátu stává pan Břetislav Rychlík a věřím tomu, že on ten výsledek udělá. Ještě jednou díky a za všem za podporu, a jsme připraveni pro vás pracovat dál.